Oni totiž viděli jednu věc, a totiž, že viděli, že perpetuum mobile existuje. Stačilo se podívat na sebe, stačilo se podívat na hvězdnou oblohu a viděli jste předobraz toho, že to přece musí fungovat, že to nějak půjde, že tam vidíte, že vám vycházejí hvězdy, zapadají, pohybují se vám tam planety. Všechno to funguje odedávna, pořád a nikdo to viditelně nijak nedotuje. Funguje to samo. To znamená, že lidé tušili, že by to snad nějak mohlo fungovat a že by byli jenom krůček od toho, aby se toho tajemství zmocnili. Tady vidíte příklad takového perpeta mobile, které vypadá, že by mělo fungovat, protože tady vidíte kolo, které má ze sebe takové tyčinky a kuličky a je vidět, že tady na tom kole je vystředněných kuliček více, takže by to měli převážit a to kolo roztočit. Když byste tomu dali nějaký popud, tak by se to mělo začít točit. Toto je věc, která se dala zkonstruovat a která se dala zkonstruovat i ve středověku. Lidé byli šikovní, uměli to. Ale vždycky to rozjeli a za chvilku to přestalo, za chvilku to stálo. Tak jak už říkali, tak jenom něco jsme tam zanedbali, tak promazávali spoje a všechno. Nikdy nedosáhli toho kýženého okamžiku. Není divu, že otázkou perpeta mobile se po všech stránkách velmi intenzivně zabýval i Jan Amos Komenský. My máme Jana Amose Komenského před obrazu jako učitel národu, a já nevím, tak jako, že skvělý učitel. Jistě, on byl pedagog, ale on to byl kromě toho ještě jako docela schopný mechanik. On měl šikovné ruce, on sestrojil řadu všelijakých mechanismů, říkal tomu mašinky, které fungovaly takovým způsobem, že byste hleděli, co všechno dokáže. A kromě toho, on to byl člověk, který byl zkoušen všemi možnými nástrahami, ale on taky měl obchodnického ducha. A on věděl, že kdyby sestrojil perpetuum mobile, takže by ho to jako na dosmrti zajistilo. A nejen jeho, ale všechny jeho manželky a děti, které měl, to bylo úplně jasné. Ale bylo mu také jasné, že musí být v tomto směru opatrný, protože konkurence je všude. A on tedy všechny věci a to promýšlení těch perpetuí mobile psal pod jiným jménem, pod pseudonymem, aby nebyla vidět ta spojitost s ním. No, ale je teda fakt, že si s tím hrál všelijak, ale vždycky to bylo odsouzeno k nezdaru. My už víme proč, že? Ale Komenský jako o těch věcí bádal a souběžně řešil otázku, co by to vlastně tento objev pro lidstvo znamenal. Protože to by byl vrchol pokroku a byl by to jakýsi zázrak, kdy by se člověk vlastně vyrovnal stvořiteli, protože stvořitel byl ten, který dal ten pohyb těm tělesům nad námi. Na druhé straně to zavedení perpeta mobile do praxe, když si to tak uvědomoval, by byl začátek bezpracného života lidstva nebo člověka k jeho zlenivění, marazmu a z toho plynoucí bezbožnosti. No a Komenský byl člověk jako hluboce věřící a říkal si, toto by se asi Panu Bohu nelíbilo, kdyby
to lidstvo jako přestalo pracovat a jenom se založenými rukami viděli, jak něco pracuje za ně. A nakonec to Komenského vedlo k pochybnostem, zda může pán Bůh perpetuum mobile vůbec připustit. A došel k tomu závěru, že to, že se mu to nepodařilo sestrojit, je mimo jiné důsledek toho, že je to zakázáno. Že je to zakázáno. V té době fyzika zdaleka nebyla tak daleko, jak je teď. Nebyl tady nástroj, kterému říkáme energie. Nikdo o energii nic nevěděl, dokonce nevěděl ani o živé síle, která předcházela tu energii. A bylo zřejmé, že to Komenský nemůže dovést do nějakého fyzikálního postulátu, ale my dnes víme, že vlastně předznamenal jeden z nejdůležitějších fyzikálních zákonů, a totiž zákon zachování energie. To je věc, která se jako všeobecně neví a o Komenském už vůbec ne. Dnes víme, že lze sestrojit několik typů těch perpetuí mobile, ale vždycky jejich činnost by byla porušením, narušením některého ze základních fyzikálních zákonů. V prvé řadě by to byl tedy zákon zachování energie. Samozřejmě, že můžeme vymyslet i sofistikovanější perpetua mobile, třeba perpetuum mobile druhého druhu, a to by bylo tak, že by tam někde se zneužívala entropie. Což je další věc, kterou fyzika zakazuje. Ale je zajímavé, že ve všech stoletích, čili od Komenského počínaje ještě dávno před ním a dávno potom, pojem perpetua mobile byl všeobecně populární, kde kdo se k němu vztahoval, kde kdo tušil, že k němu má klíč. A nakonec se ukázalo, že nejlepší klíč k němu mají hudební skladatelé, protože ti se začali zaobírat psaním skladeb, které vypadaly tak, jako že začnou, a pak už jedou pořád dál a dál, byly tam všelijaké repetice a podobně, a že to prostě jede. To znamená, to bych nazval perpetuum mobile třetího druhu, nezastavitelné hudební skladby, a dokonce existuje hudební tempo moto perpetuo, čili pohyb, který začal a už nikdy nepřestane. Vím to dobře, protože sám jsem muzikantem a teď budeme mít zanedlouho na Hvězdárně brněnské koncert, kde jeden ze skladatelů konce 19. století, jistý Julius Fučík, neples s jeho synovcem, napsal moto perpetuum mobile pro dva klarinety a fagot. A protože já hraju na klarinet, a ještě můj kolega hraje na klarinet, a pak máme výborného fagotistu, takže budeme ve třech hrát tu skladbu, která je přesně tohoto druhu. Takže, perpetuum mobile. My teď na chvilku odskočíme k té vědě, před kterou jsem vás varoval, to znamená před tou kosmologií, a povíme si, co je charakteristické pro tu kosmologii neboli vědě o vesmíru. Ta snaha sestrojit perpetuum mobile, to znamená, to je nějaká snaha o přenesení odlesku nebeské dokonalosti do našich upachtěných pozemských poměrů, souvisí s tím, jakým způsobem funguje vesmír. Byl to Galileo, Newton, Fraunhofer, Kirchhoff,
kteří ukázali, že vlastně to tvrzení, že někde existuje nebeská dokonalost a někde je ten náš každodenní fyzický úděl, že je to jenom jedna strana téže mince. Že vlastně není žádný rozdíl mezi fyzikálními zákony, které platí nahoře, na nebesích, čili mimo zemi, a které platí na zemi. Že ty zákony jsou vlastně stejné, jenom prostě ty prostředky a ta situace je trochu jiná. Čili ta nebeská fyzika je úplně stejná jako ta pozemská. Platí tam stejné zákony, hmota se skládá z týchž elementů jako všude kolem nás. Takže vlastně to tam vzniklo propojení fyziky, té pozemské fyziky s tou nebeskou fyzikou a vznikla takzvaná astrofyzika, což je asi ta nejdůležitější součást vědy o nebeských tělesech. A zde významnou součástí té astrofyziky je takzvaná kosmologie, což je nauka o vesmíru. Předmět zkoumání vesmír, to je neobyčejně obsáhlá věc. Ten předmět je velice rozsáhlý a je rozsáhlý takovým způsobem, že obsahuje vlastně všechno, co kolem sebe vidíme. Je to víc než kterákoliv jiná věda. Jiné vědy se zabývají živými rostlinami, živočichy, psychikou člověka a tak dále. Ale my si v té kosmologii myslíme na celý vesmír a všechno ostatní je součástí tady toho vesmíru. A jak my můžeme ten vesmír vlastně zkoumat? To je tak trošku troufalé všímat si vesmíru jako celku. Když vidíme z něho jenom část a ty ostatní části už jsou od nás strašně daleko, abychom mohli o tom jakékoliv soudy vynášet. Jak se můžeme opovažovat, přenášet ty naše poznatky na vzdálené konce vesmíru. Ta metoda, té se říká extrapolace, to znamená věci, které mám tady v malém místě, řekněme ve fyzikální laboratoři, přenášíme na celý vesmír. Protože je to velice obtížná věc. Proč si to myslet, že ty též zákony platí ve vesmíru? Když se stačí podívat kolem nás, máme tady zákony, které jsou platné pro Českou republiku, ale kousek od nás je Slovensko a tam mají jiné zákony. A v Bangladeši je to taky jinak než u nás. Proč by měli ve vesmíru platit všude stejné fyzikální zákony? My to můžeme extrapolovat, ale kde jsme k tomu vzali tu odvahu nebo to právo to udělat? Jak říkám, ten předpoklad jednoty zákonů vůbec není samozřejmý a ani taková tvrzení, která jsou základem třeba kosmologie, a totiž, že vesmír sám je ve velkých měřítkách prostorově homogenní a izotropní, což znamená, že je zhruba stejný tady jako kdekoliv jinde. A kdyby jen to, ale ještě ve všech směrech je ten vesmír stejný. Ať se koukneme do kterékoliv části vesmíru, vždycky zjistíme, že ten vesmír je tam vlastně stejný, že podobný. A vede nás to k tomu, že tam ty zákony platí. Jak je to možné? Kdo to tam rozeslal? Kdy došlo k té dohodě, že budeme používat stejnou judikaturu?
Další věc, která je velice zajímavá s vesmírem, je, že vesmír je v prostoru homogenní. To znamená, že kdybych někdo napsal učebnici astronomie nebo kosmologie tady u nás na Zemi a já nevím, v nějaké jiné soustavě, nějaké vzdálené galaxie, tak jako bude to stejné. Bude se tam pojednávat o stejných věcech, jenom to bude samozřejmě napsáno v klingonštině nebo v něčem takovém, co zatím nevíme. Ale vesmír je tedy homogenní, ale on není homogenní ve všech souřadnicích. Není homogenní jenom v prostoru, ale on má jakousi vlastnost, že ten vesmír není homogenní v čase. Zatímco v prostoru ano, v čase ne. To znamená, že to, co bylo v minulosti, to je jiné než to, co je teď. A dokonce je možné říct, že ten vesmír musel vlastně být předtím hodně jiný, protože bylo objeveno to, že vesmír se rozpíná. Se rozpíná, zvětšuje se jeho objem a vzdálenosti těch objektů, které pozorujeme, se stále zvětšují. A pak je tady ještě jedna věc, a totiž to, že tu informaci o tom vesmíru my dostáváme prostřednictvím světla. Převážně pomocí světla nebo nějakého jiného typu elektromagnetického záření. Teďka už dokonce i prostřednictvím gravitačních vln, protože už můžeme, ale vždycky je to se zpožděním. I ta gravitační vlna se k nám pohybuje rychlostí světla, ne větší. A to skutečně je, jak bych řekl, takové základní omezení, že my vlastně nemůžeme říct o tom, jak vypadá vesmír přesně teď. To my nevíme, protože vždycky už je to se zpožděním. My můžeme kontrolovat dobře, co se děje na měsíci, ale i tam je ta informace zpožděná o více než jednu sekundu. Samozřejmě, když je to z galaxie v Andromedě, no tak jsou už potom miliony let. Takže vždycky je to zpožděno, ale ono nám to dává mocný prostředek k tomu, abychom studovali to, co se dělo ve vesmíru předtím, a totiž tak, že čím vzdálenější objekty pozorujeme, tím hlouběji nahlížíme do historie toho vesmíru. Takže my máme skvělou příležitost, jak studovat ten vesmír nejen v této současnosti, ale i to, jak vypadal v minulosti. Stačí se dívat na hodně vzdálené objekty. A to my dokážeme, protože máme takové dalekohledy, máme další prostředky, kterými můžeme ten vesmír studovat, ale vždycky se zpožděním. Vůbec to nejvzdálenější, co můžeme vidět v současnosti, je světlo ve vesmíru, které pochází z té doby, kdy vesmír ještě byl hustý, byl opticky hustý. A to znamená, že světlo tam nepřicházelo přímo z nějakých objektů, ale z té hmoty jako takové. A ten vesmír takto hustý byl v době zhruba 400 tisíc let po velkém třesku, čili po oficiálním začátku toho vývoje vesmíru. To relitní záření představuje jakousi neprůhlednou stěnu, za kterou už dohlednout nemůžeme. Je otázka, co je za tou stěnou? Je tam ten vesmír nebo ne? Na první pohled se to zdá, jako že na to asi těžko můžeme odpovědět, ale já myslím, že lehko. Když bychom se přenesli tam, kde ta stěna je, tak tam už by byl ten stejný čas jako teď,
to vidíme. A oni by nás viděli, jako že jsme poblíž té stěny. To znamená, že vesmír ve skutečnosti je větší, a my už víme v současnosti, že je mnohokrát větší než to, co můžeme mít pod kontrolou, kam dohlédneme. Tak, to jsou takové přestávky, které využívám k tomu, abych se napil. Jinak ty obrázky jsou karikatury od Jiránka, které jsou z naší knížky, a teďka, abych to nepopletl, 100 astronomických omylů přivedených na pravou míru. Je zajímavé, jakým způsobem ty obrázky vznikaly. My jsme byli s panem Jiránkem domluveni, on si přečetl celou tu knížku a pak odešel do vinného sklípku, mohl bych říct i kde to bylo. Týden nevycházel a když vyšel, tak měl asi 30 nebo 40 tady těchto karikatur, které jsou vůbec nejlepšími a nejvtipnějšími karikaturami týkající se vesmíru, které byly kdy nakresleny. No, samozřejmě nesmím zapomenout na to, že velký třesk, že to je velice důležitý pojem. Ti, co znáte, tak teorie velkého třesku. To je nekonečný seriál, který vlastně je konečný, protože už vlastně přestal být natáčen, ale kde se dozvíte i spoustu jako faktických informací o tom vesmíru. To není jenom takový problém. Víte, kdo tam hraje. A byl jsem nedávno dotázán, jestli je tam mezi těmi postavami těch fyziků někdo, s kým se ztotožňují. Tak já jsem asi tu redaktorku, která mě takto zpovídala, překvapil, že teda, ať se na mě nikdo nezlobí, já se nejvíce ztotožňuji s tou Penny. Těžko bych to asi vysvětloval. Tak, povídejme o povaze velkého třesku. Ne, dá se to vysvětlit, protože ty řeči, které tam oni vedou, ti fyzikové, to já všechno znám. To je takový folklor mezi fyziky. Tyto věci už jsem slyšel. Ještě to, co říká ta Penny, jsem nikdy neslyšel předtím. Takže. Povaha velkého třesku a střed vesmíru. Současná pozorování zcela jasně ukazují, že vesmír vznikl před 13,8 miliardami let, to už víme s takovou přesností, známe to ještě přesněji, takzvaným velkým třeskem. A od té doby se ten vesmír nepřetržitě rozpíná. Není tam nikde taková pauza, že by si dáchl v tom rozpínání. Ne, on se rozpíná pořád. Ta teorie velkého třesku ze začátku nebyla všeobecně přijímána, protože ten velký třesk bylo jakési velké zjednodušení. Lidé se tomu divili, to přece není možné, aby vesmír vznikl z něčeho strašně malého a to se potom začalo rozpínat. Dokonce ten Big Bang, ten velký třesk, to je jako taková hanlivá nálepka a dokonce lidé to používali jako při označování takových jako velkohubých řečí a dokonce je to v jistých kruzích jako běžné označení mimo manželského sexu. Čili není to nic jako povznášejícího, nebo tak
Proč to vzniklo? No, vzniklo to tím, že ti protivníci, kteří tvrdili, že vesmír se vlastně vyvíjí takovým způsobem, že on je vlastně pořád stejný, ale že je to tak, že v každém místě prostoru vzniká tu a tam nějaký atom vodíku, a takže vlastně ten vesmír se nevyvíjí a že je nekonečně starý. A tak toto všechno bylo jako daleko přirozenější, ale přesto to zapadlo, protože to neodpovídalo pozorování. Pozorování bylo to, co těm lidem, kteří vyznávali velký třesk, že oni mají pravdu. Ano, velký třesk byl velký třesk. Jenže anglicky mluvícím lidem to vadilo a snažili se najít nějaký lepší název. Skutečně časopis Sky and Telescope vypsal obrovskou soutěž, jestli najdete nějaký lepší název pro tady tento víceméně velebný akt stvoření všeho míra a tak. A ty názvy padaly nejrůznější, myslím, že asi kolem 400 všelijakých nápadů se objevilo. Pak bylo celkové zhodnocení toho, jak tomu tedy říkat, a výsledek byl ten, že tomu budeme říkat Big Bang. Prostě velký třesk. A je zajímavé ještě jedna věc, že jsem byl u toho, kdy vznikl pojem český velký třesk, a to tehdy, když jsem byl na pozorování se svým školitelem Jiřím Grigarem v Potsdamu, a on psal svoji velkou knížku Vesmír. A to bylo tak, že on psal na stroji, on psal velmi rychle na stroji, na rozdíl ode mě, ale dával mě to a já jsem to četl a zase jsem mu to vracel, a takže to asi šlo třikrát do kolečka a pak z toho vznikla ta knížka. A taky jsme tam teda vlastně společně vymysleli ten velký třesk, za což se teď v této chvíli omlouvám. Protože to budí dojem, že velký třesk je prostě něco, co byla nějaká exploze. Něco, co skutečně bylo zásadního, u čeho byl strašlivý hluk. Co to vlastně je exploze? Exploze je to, že my máme třeba nějakou výbušninu, že? A tu se třeba přenést v aktovce, to, jako to není nic problém. Je to v pevné se skupenství, pak se to zažehne a vlastně celá ta hmota se přemění na ráz v plyn. A v tom místě, kde to vybuchne, najednou se zvýší tlak o mnoho řádů. A ten tlak způsobuje to, že ta látka se vám vlastně rychlostí zvuku, nebo ještě větší, rozfukuje do okolí, zvětšuje se. Čili ten výbuch má svoje epicentrum, místo, kde to všechno bylo, a pak se to rozhodilo do okraju. Samozřejmě, když vybuchly Vrbětice, že, tak to taky mělo nějaké epicentrum. Zahynuli u toho dva lidé. Ale dalo se to z těch výsledků té exploze nějakým způsobem určit. Čili zprvu byla silná akcelerace, která se už potom dál zmenšovala tím, jak se zmenšoval rozdíl mezi tlakem uvnitř a vně. Další postup zastaví odpor vnějšího prostředí. Jak to bylo ve vesmíru? Vůbec to tak nebylo. Ve vesmíru je pravda, že ve shodě s explozí na začátku byl ten vesmír ve stavu extrémní teploty a hustoty, byl tam i gigantický tlak. Jenže problém je v tom, že to, že se vám šíří ta bublina toho výbuchu, je kvůli tomu, že tam je obrovský tlak. Ale
ten je uvnitř, ale venku ne. Čili je tam rozdíl, tlaková síla má rozdíl. Ten tlak toho okolí je mnohem menší než toho venku. A to nelze na vesmír aplikovat z toho důvodu, že vesmír je homogenní, to znamená, on je všude stejný. Takže i kdyby tam nakrásně existoval velký tlak v jednom směru, tak proti bude působit tentýž tlak, ale v opačném směru. A nula od nuly pojde. To vám se žádným způsobem neprojeví. Čili tlak nehraje ve vesmíru roli, aspoň ne tu, že by se to rozplivovalo do okolí. Čili tlak tam nehraje roli. Jediná věc, která může hrát roli, je gravitace. Protože gravitace je síla, která vám proniká hmotou a může ovlivnit tempo rozpínání vesmíru. V té chvíli, kdy se objevilo rozpínání vesmíru, tak bylo všem jasné, že se vesmír rozpíná, ale to rozpínání se musí časem brzdit. A to kvůli tomu, že gravitace je, jak známo, přitažlivá. My jsme neznali v té době žádnou jinou gravitaci než přitažlivou. Takže účinek té gravitace by byl ten, že to rozpínání vesmíru se časem musí třeba zastavit a vrátit se zpátky. No, jak je to ve skutečnosti, si za chvilku dovíme. Další pojem, který zde je velmi důležitý, je střed vesmíru. Střed vesmíru je věc, která hrála ve středověku, anebo ještě dříve, rozhodující roli. Protože střed vesmíru, to bylo důležitější než ten vesmír samotný. Protože do středu vesmíru padá všechna tělesa, anebo se dostávala pryč. Najít střed vesmíru bylo rozhodující a byl to základní fyzikální argument pro to, že třeba slunce nemůže být ve středu vesmíru. Proč? Protože na Zemi to tak platí, že všechno padá směrem do středu. Kde může být tedy střed? Jenom tam, v Zemi. Jo? A pak se najednou zjistilo, že vlastně i ty jiné tělesa na sebe přitahují hmotu a začalo to být podivné. Došlo k tomu, že si lidé řekli, tak když je to tak, tak vesmír teda nemá střed v Zemi, nemá teda ani střed ve Slunci, ani v Měsíci, ani v nějakých jiných tělesech, tak co kdybychom se domluvili, že střed není nikde. A toto je jedno z nejsilnějších tvrzení, které kosmologie kdy řekla, že totiž vesmír střed nemá. A ten velký třesk tedy nemůže být to, že vám z nějakého bodu začne vyletovat hmota, ale to je tak, že na začátku toho velkého třesku všechny body vesmíru už tady byly a jenom se od sebe vzdálili. Je to strašná představa a já jsem vás varoval, kosmologie je prostě taková. Takže dále, když se ty věci všechny probíraly víc a víc, čili k tomu velkému třesku, když jsme docházeli, tak tam slyšíme pořád ten zvuk, jo, to, co ten vesmír vlastně hmotně rozmetá dokonce. Dá se ukázat nejrůznějšími způsoby, že čím jsme byli blíž toho počátku vesmíru, tím méně tam bylo zvukových vln a v době samotného velkého třesku tam nebyly žádné. Čili to, že vám tam vznikla ta hmota a začalo se vám to rozšířovat do okolí, to byl už akt, který ze začátku byl úplně nehlučný.
zkuste vymyslet něco, co je nehlučné, ale přesto to začíná v nějakém čase. Je to těžké. My máme teda spíš ty výbuchy. Že to... Takže se omlouvám za velký třesk. Tak. No a tím je předznamenáno to, co tady ještě budu vykládat, a totiž o vlastnostech vesmíru. Vidíte dvě kostky antihmoty. To je úplně skvělý nápad. Tak, úspěchy standardního modelu vesmíru. My samozřejmě nemůžeme model, my nemůžeme vesmír studovat přímo, my ho můžeme ale studovat na matematických modelech, které nám dovolí se pohybovat i v oblasti velkých hustot, vysokých teplot a všeho možného. A tomu všemu, to znamená modelu vesmíru, který se řídí základními fyzikálními zákony, se říká standardní model vesmíru. Je založen na současných fyzikálních teoriích. Je to jednak obecná teorie relativity, což je vlastně nauka o gravitaci. Obecná teorie relativity nám říká takové divné věci, že vlastně jako gravitace, jako síla, jaksi ani není, a že si vystačíme s tím, že připustíme, že vesmír kolem nás je určitým způsobem zakřiven. No, ono to funguje stejným způsobem, jako kdybychom tam nějakou tu sílu předpokládali. Takže to Newton skvěle, promiňte, Newton ne, ale Einstein skvěle zvládl. Takže obecná teorie relativity je další, je první z těch teorií. Ty teorie nejsou ještě propojeny dohromady. Některé další teorie ano. V každém případě obsahují ty tři základní interakce a jejich sjednocení. A vývoj vesmíru krátce po velkém třesku až do současnosti je schopen vysvětlit specifiku povahu dnešního vesmíru. Speciálně je tento standardní model schopen vysvětlit, proč se kolem nás setkáváme ve vesmíru jenom s hmotou, nikoliv s antihmotou. Přičemž antihmota vypadá úplně stejně jako hmota, jen s tím rozdílem, že je tam všechno jako obráceně, ale jako kdybyste se podívali do zrcadla, nerozeznáte žádný rozdíl. Jak je možné, že v tom našem vesmíru a všude, kam se podíváte, v kterýmkoliv směru, vidíme jenom hmotu? Dá se ukázat, že toto nastalo tehdy, když byl vesmír starý 10 na minus 35. sekundy. To jako hodně brzy po narození si vytvořilo tam nějakou převahu právě ta hmota, a tu antihmotu to zahubilo tím, že tam došlo potom k anihilaci, a od té doby tady máme spoustu fotonů navíc. Ty fotony reliktního záření vznikly vlastně v té době. Je to tak, že na jednu částici, řekněme na jeden proton, máme 10 miliard fotonů. A to znamená, že ze začátku to bylo tak, že jsme měli 10 miliard protonů, řekněme protonů, 10 miliard minus 1 antiprotonů, ty se mezi sebou požrali a zbyl ten jeden, jako přesně, když hrajete škatule, hejbejte se, nebo jak se jmenuje ta hra, kdy postupně rozbíjíte další a další židle. Další věc, kterou ten standardní model dokáže vysvětlit, jako například to, jaké je zastoupení helia vůči vodíku. Vyřešili jsme
paradox horizontu vesmíru, což je takový paradox, který je velice divný, ale jak už jsem říkal, je to spojeno s tou homogenitou toho vesmíru. A totiž to, že když se podíváme na jednu stranu vesmíru, tak tam je nějaká informace o tom, jak se má ten vesmír rozpínat a nevím co všechno. Pak se podíváte na druhou, na druhý konec vesmíru a tam taky vidíte, že se ten vesmír ví, jak rychle se má rozpínat, přičemž vzdálenost těch dvou bodů je taková, že to světlo nemohlo překonat za dobu existence vesmíru. To znamená, že oni to vědí nějak od počátku, že jim to někdo našeptal. My víme, že to souvisí s tím, že vesmír v té době asi 10 na minus 35 sekundy rovněž prošel obdobím velmi prudkého rozpínání inflace, který způsobil to, že ta informace, která tady byla, se najednou rozmetla do velkých vzdáleností vesmíru a dokonce to rozpínání je tak velké, že je rychlejší než rychlost světla. To znamená, že nám to odneslo ty další části vesmíru, které byly předtím v kontaktu, do velkých vzdáleností a my je vlastně nevidíme, protože co se od nás pohybuje rychlostí větší než rychlost světla, tak to my nemůžeme už spatřit. Ale takových věcí je spousta. To je celý kus vesmíru, který je zatím naším viditelným. Tam se to děje větší rychlosti, než je rychlost světla. Možná, že jste někde slyšeli, že rychlost světla je největší, kterou se mohou nějaké objekty pohybovat, ale to není pravda. Je to tak, že ty objekty se od sebe mohou pohybovat větší rychlostí, ale bohužel už se v té chvíli nemohou mezi sebou domlouvat a ovlivňovat. Tak je to pojištěno. Dále víme o té takzvané inflační fázi vesmíru, kdy došlo k enormnímu nafouknutí vesmíru o mnoho řádů v důsledku odpudivé gravitace, takzvaného falešného vakua, a tím rozpadem jeho vznikla většina hmoty ve vesmíru. Tak, jak tady sedíme, tak pravděpodobně v celém táboře se nenachází ani jediný proton, který by pocházel z té původní hmoty. To všechno, my jsme dědici tady toho rozpadu falešného vakua. Všechna hmota, ze které je složen vesmír, vznikla tehdy. Je to divné, ale už se blížíme k tomu chápání, jak to ve vesmíru chodí. Standardní model umí také vysvětlit, jak vzniklo reliktní záření, které se od normální látky oddělilo v době 400 000 let po velkém třesku. Tehdy už byla hmota natolik řídká, že se mohla začít formovat do hvězd, do galaxií, že to začalo být ten vesmír v té době náhle průhledný a my jsme ho začali vidět. Další věc, která souvisí s tím, jakým způsobem cvičí s vesmírem gravitace, je to, že my můžeme něco říct o takzvané geometrii vesmíru. To souvisí s tou Einsteinovou teorií relativity, která říká, že ten vesmír může mít různou křivost, může být sám do sebe uzavřen, tehdy by měl vesmír konečný objem, nebo může být nekonečný a vést až já nevím kam, a nebo něco mezi tím. Ukazuje se s naprostou přesností, z pozorování vyplývá, že je to něco mezi tím.
že vesmír je tedy nekonečný, ale tak akorát nekonečný, už méně nekonečný nemůže být a více taky ne. A všechno to souvisí s tím, že ta gravitace nebo ta geometrie toho vesmíru je taková, že je ten vesmír, jak se říká, plochý a že tam platí euklidovská geometrie. Což je výborné, protože jako v našem vesmíru i ve velkých měřítkách platí, že součet úhlu v trojúhelníku má 180 stupňů, například, anebo že obvod kružnice je 2πr, nebo ještě nějaká taková běžná pravda, která souvisí s tím, že u nás platí ta základní euklidovská geometrie, kterou se děti učí ve škole, učí se tam věty o trojúhelníku, já nevím všechno. To platí v celém vesmíru, kompletně. Jo? To, že tu a tam se najdou nějaké hmoty, které zakřiví ten vesmír, jo. Ale v průměru je ten vesmír strašná plošina. Takže plochý vesmír. Dá se to poznat z mikrovlnného záření. Ten vesmír, tak jak ho vidí standardní model, ovšem vede k několika paradoxům. Paradox je taková věc, že když se nad tím zamyslíte, tak si řeknete, Ježišmarja, jak to, že taková věc může platit. Vždyť to odporuje zdravému smyslu, zdravému selskému rozumu. No, ukazuje se, že vlastně my jsme začali už chápat, jakou dynamiku má vesmír už velice brzy. Vlastně krátce poté, co byla uveřejněna Einsteinova obecná teorie relativity jakožto způsob chápání gravitace ve vesmíru, tak myslím pár let potom ruský meteorolog, ale asi schopný matematik, Friedman, dokázal tuto teorii relativity aplikovat na vývoj vesmíru a došel k závěrům, které se až donedávna zdály být naprosto jasné a nepřekročitelné. Ty Friedmanovy modely vesmíru nám toho velice mnoho napověděli. Já teďka trošku uhnu z obrazu, abyste viděli, co tady na tom obrázku máte vidět. Především bych chtěl říct, že Friedman ukázal, že vesmír, jakým způsobem se rozpíná, že může být několik možných scénářů, jak to lze udělat. Ten jeden ze scénářů je takový, že vesmír začne ve velkém třesku a skončí v takzvaném velkém krachu, nebo křachu, jak chcete. To se zdálo být takové docela pěkné, takže když mám vesmír začátek, by měl mít konec, ne? To je spravedlivé. No, existuje pak jiná možnost, že vesmír někdy začal s tím rozpínáním, ale ta dávka toho rozpínání byla tak veliká, že ten vesmír se rozpínal dál až do nekonečna. A to něco mezi tím je tady tohle. A tady vidíte, je napsáno flat. Co to je flat?